To se opaluješ nebo prší? Já nevím, proč mi Je to takový ten jako slunečník spíš. Slunečník, spíš slunečník je to. Tam svítí dvě sluníčka. Jo, to je Černobyl. Pane, co chcete? Běžte ode mě. Co? Se? Ne. No. No, fuj. Já myslím, že to musí cítit za dálku. To je nechutný. Probáčujte, dělejte se sebou něco. Ne. Já si držím linii, dieta, takové houzlo. Fuj, tak tam, vůbec mi to neukazuje. Běžte pryč. Pryč, běžte. Neotravujte, tady jsou slušní lidi a chceme si napalovat. On má slunečník, aby na ní nesvítil. No, fuj, tak to můžete pít takovýhle patok. Bez mu normálně vypadněte odsaď! Vy slušní lidi tady furt! Protože se půjde! Já jsem dámat! Tohle to by mě zavřít! Klidně dál! Tohle ti tam ta flaška, ale si já se. To by bylo brko. To si nechci! Tohle to já vůbec nechci! Všichni na ten deštník.